Vladimír a Matěj. Matěj. Hezký start, nebo to? Jo, paráda. Tati! Je nadějný. Tati nekletí! Super. Polítat. Pojď na bok, Nikoli, tady se bude startovat, jo? Myslíš, že na bok tady teďka nemůžeš být. No, ty seš po větru. Lepší je, když půjdeš tam. Teďka takhle fouká odsud, to znamená, že tady seš po větru. Běž tam si, protože když by jim to oni neunesli, tak běž si tam, jak jsou ty kola, tak tam. Jo, je tam.